Tak přeju všem příjemné odpoledne, pro některé už podvečer. A máme před sebou poslední přednášku dnešního pokračování konference OpenAlt. A ta bude v podání Marcela Kolají. Když jsem přemýšlel, jak ho uvést, tak mi došlo, že vlastně tady taková kuriozní situace, že existuje spolek, který se jmenuje Otevřená města, a ten za svou krátkou dobu existence měl čtyři předsedy. A jeden aktuální, dva bývalí už vystoupili. A Marcel Kola je vlastně historicky prvním předsedou otevřených měst. A teď bude uzavírat teda konferenci OpenAlt. A to, co bychom se měli dozvědět, je to, co na nás vlastně v tom Bruselu, co se týče toho našeho svobodného nebo open source pokladu, týká, co tam na nás chystají. Takže předávám slovo. Tak díky, Laďo. Děkuju za úvod. Skutečně jsem nečekal, že mě někdo představí jako bývalého předsedu otevřených měst, ale je to tak skutečně, nemůžu to popřít. Já jsem si připravil tady tuhle přednášku, která svým typem bude podobná té, kterou jsem měl loni na OpenAltu, takže se to stává takovou malou tradicí. A je to z toho důvodu, že všichni žijeme v nějakém právním prostředí, které je definované zákony. A bez pochyby, obzvlášť u takových věcí, jako je internet, které neznají hranice, tak hodně má vliv evropská legislativa. A když se podíváte do minulosti, tak té legislativy, která měla dopad na technologie, samozřejmě byla spousta. O některé takové se dokonce budeme bavit. A pochopitelně ta legislativa má dopad i na to, jakým způsobem umožňuje nebo naopak zabraňuje inovacím, otevřeným technologiím a tak dále. A takže to je to, na co bych se chtěl v této přednášce podívat. A děkuji všem, kteří tady vydrželi až do konce na poslední přednášku OpenAltu a doufám, že si z toho i něco odnesete. Ta přednáška teda se jmenuje Evropská legislativa a budoucnost otevřených technologií a budu se dívat na to vyloženě z pohledu legislativy evropské, protože jsem místopředsedou Evropského parlamentu a specializuji se ve své práci europoslance na digitální agendu. Což je, bych řekl, poněkud logické, když se podívám zpátky na svoji kariéru, jak profesní, tak na své politické působení, tak jsem vystudoval fakultu informatiky. Někdy tak v roce 98 jsem se dozvěděl o existenci svobodného software a strašně mi to učarovalo. A celou svou profesní kariéru jsem strávil v oboru informačních technologií a když se podívám na tu politickou část mého života, tak vlastně si myslím, že se to dá datovat zpátky do roku 2003, kdy jsem se připojil k celoevropskému boji proti softwarovým patentům jako aktivista, tedy vlastně ještě v roce, než Česko vůbec vstoupilo do Evropské unie. A protože ten boj byl úspěšný, podařilo se nám přesvědčit parlament, aby softwarové patenty odmítl, tak mě to poměrně nabilo v tom, že asi když na člověk chce něco docílit a snaží se, tak se to i v té politice může podařit. Postupně jsem se z aktivisty stal vlastně politikem, protože jsem vstoupil do Pirátské strany v roce 2010, rok po jejím založení. A tam se i datuje později po tom, co jsem se vrhnul na komunální politiku, ne tedy jako zvolený zastupitel, ale jako člen komise informatiky v Brně, tak v rámci tohohle toho mého působení vlastně vznikl ten zmíněný spolek Otevřená města, jehož jsem byl historicky prvním předsedou. No a v roce 2019 teda
jsem byl zvolen europoslancem, jsem vedoucí delegace Evropských Pirátů, místopředseda Evropského parlamentu a, jak jsem říkal, zaměřuji se na digitální agendu. Co přesně to je, to vám řeknu za chvíli. S tím, že tuhle tu agendu vlastně řeším ve výborech Evropského parlamentu, které jsou tady na tom slajdu znázorněny v těch zvláštních zkratkách. IMCO je výbor pro ochranu pro vnitřní trh a ochranu spotřebitelů, KALT je výbor pro kulturu a vzdělávání, AIDA je dočasný výbor pro umělou inteligenci a digitální agendu. Tak, co konkrétně to teda je? Obecně informační technologie, digitalizace, digitální transformace, jednotný digitální trh a hodně kladu důraz právě na internet, open source technologie, svobodný software, ale i svobodnou kulturu a obecně otevřenost a transparentnost, kterou hlavně teda prosazuju jako místopředseda Evropského parlamentu v rámci instituce. Plus ve výboru pro kulturu a vzdělávání se věnuji nezávislosti a svobodě médií, ale o tom dnešní přednáška není. Dnešní přednáška je hlavně o třech konkrétních legislativách, které se v tuto chvíli připravují. Je to nařízení o prevenci šíření teroristického obsahu online, neboli o odstraňování teroristického obsahu online. Je to legislativa regulující umělou inteligenci a je to Digital Services Act, neboli akt o digitálních službách. Takže postupně jedna za druhou. O co jde v té legislativě, která je o odstraňování teroristického obsahu online. Tady možná přeskočím nejdříve na tenhle ten slide, abych nastínil, v které fázi se vlastně tahle legislativa nachází. Tahle legislativa se začala připravovat už minulé funkční období v Evropě. Jak možná víte, ten legislativní cyklus vypadá tak, že Evropská komise navrhne legislativu, potom Evropský parlament ji připomínkuje, dává k ní pozměňovací návrhy a ve výsledku parlament s radou se musí dohodnout na tom, jak ta legislativa má vypadat. Tolik asi ve stručnosti. Potom v pozdější fázi tohoto procesu, kdy vlastně ten parlament se s radou musí dohodnout na tom, jak ta legislativa má vypadat, tak se dostáváme do fáze, která se jmenuje trialog. A to je úplně přesně ta fáze, v které teďka tahle legislativa je. To znamená, že v tom minulém funkčním období Evropský parlament zaujal pozici k téhle legislativě po tom, co Evropská komise ji navrhla. Rada k ní taky zaujala pozici a já teď jsem jedním z vyjednavačů Evropského parlamentu na tuhletu legislativu, poněvadž jsem zpravodaj stanoviska výboru pro vnitřní trh a ochranu spotřebitelů. Co to znamená? Znamená to, že pozice těch jednotlivých stran parlamentu a rady už v tuhle chvíli jsou dané a mým úkolem, stejně tak jako úkolem mých kolegů ve vyjednávání, je bránit vlastně tu pozici parlamentu. O čem se teda bavíme? Bavíme se o tom, že Evropská komise navrhla legislativu, která má za cíl stanovit pravidla a povinnosti platform, jako jsou sociální sítě, ale platí to pochopitelně i pro webové stránky, různá fóra, prakticky cokoliv, co si umíte představit, kde se dá vystavit nějaký obsah na webu. A tahle ta legislativa navrhla tu legislativu s cílem stanovit podmínky pro tyhle ty provozovatele, prostředníky, za kterých a povinnosti, za kterých oni musí odstranit z těch svých platform teroristický obsah. V té pozici jedna z těch, řekněme, nejvíc kritizovaných záležitostí, začnu těma asi nejvíc kritickýma, tak je to, že ta legislativa nastavuje
poměrně striktní deadline na odstranění obsahu do 1 hodiny. Což pochopitelně pro malé a střední podniky, nedej bože pro různé třeba decentralizované sociální sítě, jako je Mastodon, kde často je to třeba server, který administruje jeden člověk, tak je to něco absolutně nepředstavitelného. Bohužel, tahle podmínka se dostala do pozice jak rady, tak parlamentu, takže o tom vlastně vyjednávání v tuhle chvíli vůbec není. Je to něco, co teoreticky, a zdůrazňuji to slovo teoreticky, může přijít na stůl ve chvíli, kdy parlament s radou se dohodnou na konečném znění a začne schvalovací proces na plénu, tak se teoreticky může stát, že se podaří prosadit pozměňovací návrh, který to mění, ale je fér říct, že v čím pozdější fázi ta legislativa vlastně je v tom legislativním cyklu, tak je to náročnější a náročnější. Ta proveditelnost pro malé a střední podniky, ale i pro různé sítě dobrovolníků, různá kde jaká fóra na webu, to je něco, co mě osobně strašně trápí, nicméně s tou 1 hodinou v tuhle chvíli nejde udělat víceméně vůbec nic. Další takové velmi ožehavé téma jsou upload filtry, poněvadž komise tu legislativu navrhla tak, že požaduje takzvaná proaktivní opatření, což víceméně se nedá přeložit jinak než upload filtry. Pozice parlamentu v tomhletom naštěstí je jiná, kdy parlament prosazuje specifická, takzvaná specifická opatření, kde upload filtry právě vylučuje. Musím podotknout, že rada a komise vlastně mají velmi podobné pozice tady v tomhletom vyjednávání. Takže se víceméně parlament s radou přetahuje tady o tyhle ty podmínky. Dalším takovým problémem jsou žádosti pro odstranění, přeshraniční žádosti pro odstranění obsahu, kdy řekněme nějaká platforma, která má sídlo třeba v Irsku, tak musí podle toho navrženého znění reagovat na žádosti o odstranění obsahu třeba od maďarské policie. A to je zase něco, co hodně komplikuje život nejenom podnikatelům, ale určitě i dobrovolníkům, a chtěl bych vidět, jak někdo reaguje na to, když maďarská policie v maďarštině pošle nějakou žádost o odstranění obsahu. Posledním takovou perličkou je vůbec, že se ani parlament s radou nedokážou zatím dohodnout na definici, na to, co to teda vlastně ten teroristický obsah je. A pochopitelně se pojí s tím i to, a to se pojí s těma upload filtrama a těma proaktivníma opatřeníma, vlastně jakou roli v tom mají mít ty platformy, které vlastně mají rozhodovat o tom, jestli něco se má nebo nemá odstranit, jestliže zase se podíváme na jinou část ty legislativy, na takzvané referrals, to znamená, že ten provozovatel ty platformy může dostat nenutně žádost o odstranění obsahu, ale právě spíš takové upozornění, pozor, tady je něco, co by mohlo být teroristický obsah, podívejte se na to, tak z toho vzniká celý takový jako poměrně nehezký právní guláš, kdy není úplně zřejmý, na jakých podkladech vlastně má ten provozovatel rozhodnout, jestli teda se to má nebo nemá odstranit. Tak, tento slide asi přeskočím. To by bylo k TERREGu, tomu říkáme TERREG, Terrorism Regulation. Protože čas kvapí, tak já skočím na další legislativu, která taky má pochopitelně dopad na technologie, na otevřené technologie. Kdyby měl něco někdo k tomu TERREGu, tak když tak potom k otázkám, v otázkách. A to je umělá inteligence. Komise připravuje legislativu, kterou má navrhnout někdy na přelomu roku,
která bude regulovat vývoj a využití umělé inteligence. Proč vlastně máme vůbec tuhle tu legislativu na stole? Asi není pochyb, že za posledních pár let došlo k obrovskému boomu umělé inteligence, vzhledem k tomu, že výpočetní výkon se dostal do takových rozměrů, že ty bych řekl, dekády staré koncepty, které původně byly pouze na papíře v akademickém prostoru, tak se vlastně staly použitelnými. A vzniká nám celá řada otázek, kdy spousta firem už v tuhle chvíli implementuje používání umělé inteligence a vlastně na to neexistuje vůbec žádný právní rámec. Je to taková, mě to se strašně líbilo, když můj předřečník v předchozí přednášce mluvil právě o tom rozhraní mezi člověkem a strojem, tak tohle je vlastně ta otázka, kterou my se snažíme řešit na právním poli, protože řada lidí, nebo prakticky dneska už denně přicházíme do styku s umělou inteligencí. Vlastně ono stačí jít na internet si něco vyhledat nebo se připojit na nějakou sociální síť a má to na nás dopad. Má to na nás dopad, protože to rozhodnutí umělé inteligence má dopad na ty informace, kterými přijímáme. To je vlastně jeden z těch aspektů, kterými řešíme. A těch aspektů je tam samozřejmě víc. Je to, kdo má mít vlastně právní odpovědnost za to, když umělá inteligence pochybí s tím, že, jak říkám, to možné použití umělé inteligence je od vyhledávačů přes sociální sítě až po autonomní vozidla nebo zbraně. Takže je to skutečně velmi rozličná škála. Další věcí je to, jak se stavět k tomu, když umělá inteligence má hodně velký přístup k našemu soukromému prostoru. Hodně se diskutuje například rozpoznávání obličejů ve veřejných prostorách nebo jakýkoliv jiný systém vzdálené biometriky. A plus se pochopitelně bavíme o tom, jaká mají být práva toho takzvaného duševního vlastnictví, a ten termín moc nemám rád, to znamená patenty, copyright a tak dále, vlastně jak to má fungovat ve chvíli, kdy umělá inteligence vyprodukuje nějaké dílo. A pochopitelně se nám s tím pojí i role otevřených technologií v užívání umělé inteligence. Když to vezmu tak nějak strukturovaně trošičku z jiného pohledu, tak zatím ta legislativa nebo zatím pozice parlamentu a komise spěje víceméně k tomu, řekněme, přístupu, kdy umělá inteligence by měla být takzvaně human-centered. To znamená, že vlastně bychom to měli vytvářet pro lidstvo. A s tím by se měl pojít vlastně veškerý právní rámec. A tam je právě to ten moment, kdy komise řekla, musíme rozdělit umělou inteligenci do oblasti s vysokým rizikem a s nízkým rizikem, a tam, kde to bude vysoké riziko, tak na to bude závazně platit ta legislativa, tam, kde to bude to nízké riziko, tak to bude pouze doporučení. Což je ta část, kde já s komisí nedokážu souhlasit, poněvadž si myslím, že potřebujeme mnohem větší granularitu, aby se nám nestalo to, že jako vysoké riziko pouze vyhodnotíme zdravotnictví, autonomní automobily a tak dále, a uniknou nám všechny ty oblasti, kde se jedná o občanské svobody, o to, kdy umělá inteligence vlastně tvoří nějakou bránu k informacím a tak dále. Takže si myslím, že by to mělo být mnohem granulárnější.
Další tou otázkou, když se vrátím k té právní odpovědnosti, tak se nám do zprávy Evropského parlamentu bohužel dostal text, který za určitých okolností vyvozuje právní odpovědnost vývojářů, a to takovým stylem, kdy by vlastně byli ohroženi vývojáři svobodného software, takže já jsem třeba pro tuhle konkrétní zprávu nemohl zvednout ruku, poněvadž to asi tady zrovna na tomhletom, v tomhle publiku nemusím úplně vysvětlovat, ale svobodný software pro mě je něco, co podtrhuje inovaci. Je to obrovská inovační laboratoř z mého pohledu, a vytvářet právní prostředí, kdy někdo naprogramuje něco ve svém volném čase a pak bude zodpovědný za to, že to někde způsobilo nějakou škodu, to je pro mě něco naprosto nepřijatelného. Tak řešíme také důkazní břemeno. Důkazní břemeno, to znamená, ve chvíli, kdy dojde k nějaké škodě někomu, k nějakému konkrétnímu člověkovi, tak za určitých okolností je otevřená otázka, že za určitých okolností bude obrácené důkazní břemeno, to znamená, že je to řekněme z toho důvodu, že umělá inteligence je poměrně komplexní systém na pochopení, a ten člověk, který by to měl prokázat, je vlastně v informační nevýhodě, protože vlastně vůbec neví, jak ta umělá inteligence funguje, to znamená, že by mělo to důkazní břemeno být obráceno mělo by se naopak dokazovat, že ta umělá inteligence je postavena na principech, které nejsou diskriminační. To znamená, že například pokud budeme mít umělou inteligenci, která bude vyhodnocovat CVčka při prvním screeningu, tak to bude na tom provozovateli dokázat, že ta umělá inteligence nespůsobuje to, že vyřazuje v tom screeningu všechny ženy tmavé pleti například, protože byla naučena z dat, které nejsou diskriminační. Tak a poslední věc je, že samozřejmě musíme myslet na vzdělávání ohledně potenciálních hrozeb. Právě tím, že vytváříme, řekněme, takový prostor, v kterém lidi běžně ve svém životě budou narážet na umělou inteligenci, běžně s ní přijdou do styku, tak by měli i rozumět tomu, jaké to vlastně má dopady pro jejich rozhodování. Co se týče mého stanoviska, tak ještě podtrhnu jednu věc, a to je to, že já prosazuju co největší transparentnost algoritmů, co největší transparentnost datových sad, kterými se ta umělá inteligence má strojově učit, a pochopitelně k tomu dodávám, že svobodný software a otevřená data jsou nejlépe postavena k tomu, aby právě tyhle ty podmínky všechny naplnily. Já jsem byl konec konců zpravodajem stanoviska k jednomu konkrétnímu aspektu umělé inteligence, a to je použití soudy a policií. A já jsem tam prosazoval, že v těchto vysokorizikových oblastech veškerý software by měl být open source, a že by ta tréninková data měla být otevřená, na což jsem hodně narážel na té, řekněme, konzervativní části politického spektra, to znamená ty politické skupiny EPP, to jsou evropští lidovci, kam patří česká KDU, ČSL, TOP 09 a STAN, a ODSka, já jsem konkrétně měl jako stínového zpravodaje právě pana Tošenovského, to znamená politická skupina ECR, a řekl bych, že mě zabralo hodně přesvědčování tam tuhletu podmínku dostat.
ta podmínka je tam, ve výsledku tam je, podařilo se mi tam dostat a říká vlastně ta zpráva, že by vždy, když je to možné, měl být použit svobodný software a otevřená tréninková data. Tak, abychom to stihli, tak se posuneme dál. O tom jsem prakticky mluvil teď před chvílí. Evropský parlament napsal zprávy z vlastní iniciativy ještě předtím, než Evropská komise přijde s legislativou, které právě slouží k tomu Evropské komisi dát nějaké vodítko, kde ta většina v Evropském parlamentu se pohybuje, jak by ta legislativa měla vypadat, aby potom měla šanci v Evropském parlamentu projít. Byly to tři vlastně tyhle ty zprávy, které vidíte na slajdu, které se na to dívají z každý z trochu jiného úhlu pohledu. Tak. A poslední, co jsem si připravil, je akt o digitálních službách, neboli Digital Services Act. O čem to je, jenom ještě dodám, že často se bavíme v té evropské bublině tady o téhle legislativě jako o DSA, tak jenom když to od nějakého eurokrata někdy uslyšíte, tak to není Digital Signature Algorithm, ale je to Digital Services Act. Potom vlastně je ten akt o digitálních službách. Akt o digitálních službách je legislativa, která prakticky reformuje to, jak funguje internet. A to teda ne po stránce technické, protože to definují zejména RFCčka, ale po stránce právní. V současnosti platná legislativa je směrnice o elektronickém obchodu z roku 2000. A jak asi sami dokážete dobře posoudit, od roku 2000 se na internetu stalo mnoho věcí. Vznikla strašná spousta nových business modelů, noví prostředníci, nové technické vrstvy, které v roce 2000 prostě nebyly známy. A podle toho i vypadá třeba část té legislativy, která je naprosto esenciální, což je ta část, která definuje služby informační společnosti, nebo Information Society Services, která definuje vlastně tři základní, a to je hosting, přímý přenos a caching. A pomocí, a řekněme, tyto tři kategorie, potom k těmto třem kategoriím se různě potom chovají vlastně ty pravidla, za co ty jednotliví prostředníci jsou odpovědní nebo nejsou odpovědní, hlavně co se týká obsahu, který vystavují. No a jak jde vidět tady na tomhle poměrně zmateném grafu nebo složitém grafu, tak ty tři kategorie prostě nestačily a během těch 20 let, nebo respektive ono to bylo hlavně v těch posledních letech, tak vzniklo několik judikátů Evropského soudního dvora, který prostě musel rozhodnout v některých případech, do které z těch kategorií to spadá, nebo respektive nadefinovat novou kategorii, protože to ani do jedné z těch kategorií prostě nesedělo. Jedna z nich je například Airbnb, kdy prostě bylo strašně těžké říct, o jaký typ toho providera se vlastně jedná. No a po těch 20 letech, kdy už to dospělo do toho stavu, tak komise došla k přesvědčení, že prostě je potřeba napsat legislativu novou, která bude odrážet realitu technickou. To znamená, bavíme se o legislativě, která upraví budoucí fungování internetu, bude definovat pravidla pro online reklamy, pro odpovědnost za obsah, pro to, jakým způsobem se má odstraňovat nelegální obsah, jako je například hate speech, a jde o reformu směrnice o elektronickém obchodu, takzvaná e-commerce directive. Rozdělil jsem to dvou takových nejdůležitějších kategorií, a to je, jedna je, které říkám moderování obsahu, a druhá kategorie, které říkám interoperabilita, která je trošičku bokem od té hlavní legislativy, na to, ale je součástí toho legislativního balíčku. Co se týká moderování obsahu, tak velkou mantrou ze strany komise, ale i Evropského parlamentu, tak je, co
je nelegální offline, je nelegální i online. A to asi je něco, čemu se dá těžko oponovat. Nicméně já k tomu dodávám, co je legální offline, tak taky musí být legální online. A s tím se nám hodně pojí hlavně ochrana občanských svobod v online prostoru. Zase mě to trochu připomíná tu předchozí přednášku, kdy vlastně se bavíme o tom, co je to teda ten online a co je to teda ten offline, protože ono se to vlastně všechno proplítá, ale ve výsledku pro mě tohle, co já tady považuji za důležitý, je, že když vy v tom online prostoru chcete něco říct na sociálních sítích, tak v současnosti to funguje tak, že na těch největších sociálních sítích existují nějaká pravidla, která si vlastně ty provozovatele nadefinovali úplně sami, a když vy ty pravidla překročíte, tak oni sami rozhodnou teda, jestli jste je překročili, nebo jste je nepřekročili, nebo nepřekročili, a podle toho vlastně ten váš obsah zmoderujou. Já zastávám názor, že je potřeba mít jasný právní rámec, aby nedocházelo k tomu, že lidi jsou kráceni na svých právech. To znamená, když se snažíme tyhle ty dvě věci skloubit dohromady, to znamená, jak odstranit obsah, který je nelegální, a současně ale zaručit svobodu projevu, tak nás to vede na nějaký mechanismus, kterému se říká notice and action. V češtině to má takový zvláštní název zjištění a opatření, který prostě znamená to, že ve chvíli, kdy někdo spatří nějaký obsah, který je nelegální, tak ho může nahlásit, a v tu chvíli vlastně musí ten provozovatel té platformy konat. Což na spoustě těch platform v tuhletu chvíli nějakým takovým způsobem funguje. Na druhou stranu současně ty platformy často používají různé automatizované technologie, které dle mého názoru potřebují jasný regulační rámec, aby bylo jasné, jakým způsobem ten obsah je moderovaný. A za druhé to, že neexistuje vlastně jednotný právní rámec pro notice and action, tak ty pojistky proti, řekněme, narušování občanských svobod, tak vlastně nejsou zaručeny. To znamená, že bychom měli vytvořit mechanismus na notice and action, který bude spravedlivý, který bude zajišťovat to, že ve chvíli, kdy někdo má pocit, že je krácen na svých právech, tak dokáže rozporovat ten proces. Ten proces bude pro toho uživatele transparentní a konečný verdikt v tom, pokud se skutečně nejsou schopny ty dvě strany dohodnout, tak by vždycky měly mít soudy. Rozhodnutí té platformy o tom, jestli obsah má nebo nemá být odstraněn, vlastně v tomto právním smyslu by byl jen a pouze dočasný. To rozhodnutí bylo jenom a pouze dočasné. Pochopitelně, jestli si pamatujete debatu o copyrightu a upload filtrech, tak upload filtry samozřejmě jsou opět na scéně. Naštěstí zatím to vypadá tak, i když jsou opět velké tlaky z té konzervativní části té evropské politické scény pro zavedení upload filtrů, tak zatím to vypadá, že ten apetit tam není většinový v parlamentu. Konec konců i komise se zavázala k tomu, že vlastně tři hlavní, řekněme, tři hlavní principy té současné směrnice e-commerce directive, takže zachová. A jedna z nich je právě to, že nesmí existovat povinnost monitorovat obsah na té platformě, tou platformou. Všeobecně je to no general monitoring obligation. A další vlastně ten princip je princip země původu, to znamená, že se řídíme právním prostředím toho daného poskytovatele. A
Zatím se toho komise drží podle těch současných vyjádření. Bohužel se nám propašovala do zprávy Evropského parlamentu to, že by ty platformy mohly pouze dokonce, řekněme, jsou vyzývány k tomu, aby dobrovolně používali nějaké automatizované technologie, což je zase pro mě něco naprosto nepřijatelného a naopak říkám, že by měl existovat, pokud nějaká platforma chce používat automatizované technologie, jasný právní rámec, jasné podmínky, jaké a měly by existovat tam podmínky, které zajistí respektování občanských práv. Tak, s tím se nám pojí ještě, už bych měl končit, tak možná Avialo přeskočím a vrhnu se na interoperability služeb velmi krátce. V rámci toho Digital Services Act balíčku, řekněme, tak by měla vzniknout pravidla, kterým se říká ex ante rules, což by byla pravidla z competition policy, čili vlastně protimonopolní. A tam se podařilo do zprávy parlamentu prosadit to, že by interoperabilita že by měla existovat interoperabilita povinná pro dominantní platformy. No, co to znamená? Znamená to to, že když má někdo účet na Facebooku, tak vy, i když účet na Facebooku nemáte, máte účet třeba na Mastodonu, tak by vlastně Facebook měl povinnost vystavit API zdokumentovaný a měla by být možnost, že se konkurenční sítě, jako například Mastodon, jsou schopny napojit na tu dominantní síť, která de facto drží monopol na tom trhu a tím by se ten trh měl trošičku uvolnit, že by tam neměly být takové monopolní tlaky, protože, co si budeme povídat, spousta lidí není na konkrétně sociální síti nutně kvůli tomu, že je to nejlepší sociální síť na světě, ale protože prostě tam jsou i jejich kamarádi. Tak. Tady asi nemá smysl to vysvětlovat do nějaké větší podrobnosti, pokud k tomu nejsou dotazy, takže já už to přenechám na otázky, protože čas se nám nachýlil. Některé otázky se nám objevily tady ve veřejném chatu. Marcel, chceš si radši přečíst, nebo to mám přečítat, co tady vidím? Já to zkusím postupně od vrchu. Takže zatím EU vydala spoustu dokumentů o regulaci AI, ale reálně žádný legislativní návrh nemáme. Pracuje se aktuálně na nějakém, ano. Možná, že ta otázka byla položena předtím, než jsem o tom mluvil, ale komise na tom legislativním návrhu pracuje. Komise v únoru vydala nějaký white paper na umělou inteligenci. Evropský parlament se vyjádřil v několika zprávách, které dávají právě tu zpětnou vazbu Evropské komisi, která tu legislativu draftuje. A očekává se, teď to z hlavy úplně přesně nevím, ale myslím si, že to v prvním kvartálu příštího roku by měl být návrh legislativy. Tak, co si myslíte o ochraně dat, která jsou využívána pro učení umělé inteligence? Tato data jsou často osobní údaje, autorská díla a tak dále. Měla by existovat výjimka z ochrany těchto dat pro účely strojového učení. A tam bych udělal hodně velkou čáru mezi osobníma údajema a copyrightem. To si myslím, že jsou dva naprosto rozdílné důvody. Nicméně pochopitelně osobní data musí být chráněny, o tom žádná. To bych řekl, že je asi ze všech těch principů, aspoň teda pro mě osobně, úplně nejvýš. Plus to, jakým způsobem vlastně se stavět k například
Například k data miningu to není nic nového, to vlastně se snaží víceméně úspěšně nebo neúspěšně z různých úhlů pohledu vlastně řešit i copyright a budeme narážet na podobný problém asi i při právě strojovém učení. Tak, jestli ještě nějaká, kdy má být pozice české vlády k interoperabilitě, to bohužel nedokážu říct, to nevím. To nedokážu odpovědět, poněvadž vládě do hlavy nevidím. Úprava osobnostních práv humanoidních robotů k výročí RUR. Tak to asi tuhle otázku nechám bez komentáře. Tak, jestli jsou ještě nějaké jiné dotazy? Tak, ještě tady je dotaz k patentovým trolům, ale já ho upřímně nevidím. Jsem ho někde. V prezentaci máte zmínku o patentových trolech. Jaká je prosím situace v Evropské unii? Tradičně slýcháme o případech USA, ale v EU moc ne. Znáte nějaké kauzy? Ta situace je taková, že se nám právě podařilo v tom roce 2005 odmítnout softwarové patenty, tu legislativu, která se jmenovala něco jako patentovatelnost počítače implementovaných vynálezů. A to byl velký krok k tomu, aby se vlastně nedělo to, co se děje ve Spojených státech. Pochopitelně ty tlaky z téhleté strany jsou neustále a vlastně i za té současné legislativy toho unitárního patentu, tak jsou vlastně pokusy patentovat algoritmy. Ten právní prostor je poměrně složitý, ale tady vlastně nám vzniká, proč jsem to zmiňoval, vlastně v té umělé inteligenci je, protože nám tady vzniká úplně kompletně nový prostor, který by bylo možné patentovat a jsou tam pochopitelně tlaky na to, aby řekněme tou tradiční retorikou, tou hodně konzervativní, prostě existovala možnost patentovat vynálezy, tak abychom tedy podpořili ty inovace, akorát, že já prostě říkám, že to tak jednoduchý není. Že vlastně nenutně patenty podporují inovaci a vidíme to právě v tom systému Spojených států, kdy se patentovým trolům hodně daří a naopak působí jako zábrana tomu, aby se někdo do nějakých inovací pouštěl, protože taky může být vystaven potom tahanicím po soudech, které pochopitelně nejsou levné a naopak kdejaký startup to pochopitelně úplně zlikviduje. Jakým způsobem může Unie pomoct v koordinaci IT řešení na COVID-19, sběr dat, koordinace systému na karantény, cestování a tak dále, tak v tom tam může pomoct a konec konců v tomhletom komise i jedná. Řekněme, že s tím, jakým způsobem jsou rozvrženy kompetence ve zdravotnictví, tak bylo poměrně, řekněme, trvalo to určitou dobu to nějak více nastartovat. Taky ta pandemie je víceméně bezprecedentní záležitost, s ničím takovým jsme se předtím nepotkali. A
ale komise se snaží v tomhletom jednat, to se jí asi nedá úplně upřít, a to jak v tom, že by vlastně mělo existovat nějaké standardy pro to, jak mají vypadat ty různé trackovací aplikace, aby měli nějaké unifikované API, aby stály na stejných datových standardech, aby prostě byly použitelné přeshraničně, když to řeknu laicky a vlastně i nejpřesněji, protože to je to, čeho se snažíme docílit. Byť já osobně teda musím přiznat, že nejsem úplně velký fanoušek tohohle toho řešení, protože i ta jeho použitelnost bych řekl, že je poměrně omezená. A další věc je, že ECDC vlastně sbírá data a snaží se je vyhodnocovat centrálně tak, aby existoval nějaký jednotný pandemický semafor a tak dále. Postupně se ty věci posunujou, ale pochopitelně zabere to nějaký čas. Vlastně na to nikdy neexistovala žádná infrastruktura, nikdy jsme nic takového neřešili. Tak, tady byl dotaz někde, co je to jaký je přesně význam Avialo. Avialo je zákon francouzský, který navrhla poslankyně, podle které se jmenuje, poslankyně Avia, a je to zákon pro ní proti hate speechi, proti nenávistným projevům. A tenhle ten zákon je natolik problematický, že ho vlastně sundal francouzský ústavní soud, protože tam jsou naprosto nepřiměřená opatření, jako například deadliney na reakci, vlastně jak rychle ten daný obsah má ten provozovatel stáhnout a tak dále. Takže v tomhletom směru se ještě uvidí, co přesně tam bude, ale já jsem ho na tom slajdu měl, už na to nebyl moc čas v té přednášce, ale já jsem ho tam měl kvůli tomu, abych ukázal, že vlastně ta problematika regulace fungování internetu po té právní stránce, kdo je za co zodpovědný a tak dále, kdo má co dělat, když je někde nějaký nelegální obsah, tak to vlastně existuje obrovský tlak v těch jednotlivých členských zemích, takže je potřeba co nejrychleji udělat evropskou legislativu, která bude up to date s tím, s tou dnešním technologickým stavem, protože jinak nám dochází k tomu, že kromě toho Avialo, tak Německo má svůj NetzDG, Rakousko teďka navrhuje svoje NetzDG, zase zákon proti, nebo řekněme, na potírání nenávistných projevů online. Takže by se nám ten prostor strašně fragmentoval a je bylo by to něco, co by bylo vlastně proti tomu principu jednotného digitálního trhu, což by pochopitelně i ekonomicky hodně omezilo ten evropský prostor. Takže to byl ten důvod, proč já jsem to tam zmiňoval. Tak, já nevím, jestli máme ještě čas, protože jsem pochopil, že máme do 3/4. Ještě tady, myslím, že jsou nějaké otázky. Tak když tak mě, Vlaďo, přeruš. Nejsme tlačení, že po nás už nikdo nebude, takže můžeme pokračovat. Jo, jaký je vývoj v oblasti jednotného přístupu k online službám, takzvaný geoblocking? Odstranění geoblockingu je, řekněme, hodně velký fail předchozího funkčního období, protože vlastně legislativu sice máme, ale ta legislativa, vlastně to, co je nejdůležitější, tak z toho úplně kompletně vyjmula. Jo? To znamená například streamy televize, jak je tady zmíněný, Netflix a tak dále. Tak to je vlastně z toho úplně vyjmutý. Jenže jeden z těch důvodů, proč je to vyjmutý, tak je, že vlastně neexistuje jednotný copyright. A k tomu vlastně měla sloužit reforma copyrightová, která byla taky dílem předchozího funkčního období, která se vlastně taky nepovedla. Takže vlastně situace je poměrně špatná. Na druhou stranu situace evidentně je tíživá, protože
vznikla evropská iniciativa. Vlastně v rámci Evropské unie je možný uspořádat celou evropskou petici, a tak když dosáhne určitýho počtu podpisů, tak vlastně potom se evropské instituce tou peticí musí zabývat. A vznikla právě petice, která jedním ze jejich faktorů tak je právě geoblocking, takže snad se nám to nějakým způsobem pohne, ale rozhodně to není otázka nějakých následujících měsíců, spíš bych řekl, že to je na dlouhý roky, to je můj osobní odhad. Jaká je aktuální situace, pokud jde o využívání nebo upřednostňování open source software samotnými institucemi Evropské unie? Tak existují, řekněme, určitý vnitřní předpisy, kterýma se vlastně ty instituce řídí. A třeba konkrétně Evropský parlament, tak má mezi svýma pravidlama to, že vlastně open source řešení by měly být jako první zhodnocený, jestli jsou vhodný. Když se na to podívám tak nějak jako z reálného života, na co tam člověk tak naráží, tak já nepochybuju o tom, že vlastně na těch vrstvách, které nejsou moc viditelné, se open source software používá, ale jako kancelář europoslance, ať už jste asistent nebo europoslanec, tak prostě dostanete počítač s Windowsema a nemůžete s tím vůbec nic udělat. Mailový server běží na Exchange a vlastně jako z toho nemám z tohohle toho pohledu vůbec jako dobrý pocit. A je prakticky jako nemožný, já mám třeba svůj laptop, mě můj laptop běží na Debianu, ale prostě jako pro mě je poměrně jako těžký s tím fungovat, řekněme, v těch standardních systémech, protože já, když potom chci do pošty, tak já vlastně musím se připojit přes Outlook Web Access, protože já přes tu dvoufaktorovou autentizaci, která tam je, tak prostě žádným svobodným řešením se jinak normálně neprostřelím. Takže to jsou takové jako běžné útrapy fondy open source v Evropském parlamentu. Nicméně já pracuji v několika úrovních na tom, aby ta situace byla lepší, jednak uvnitř Evropského parlamentu jako takového a jednak v tom, že teď vzniká pilotní projekt, který jsem inicioval, prochází určitě tými koli schvalování, zatím to vypadá poměrně pozitivně, že by se to mohlo podařit, tak já mám pilotní projekt, který vlastně má za cíl zmapovat použití open source v evropských institucích, katalogizovat to a vlastně umožnit lepší diskuzi nad tím, kde se co používá a sdílení zkušeností a tak dále. Uvidíme, jak daleko se to dostane, ale zatím to vypadá velmi pozitivně. Jinak pilotní projekt pro osvětlenou je něco, co vlastně já jako poslanec můžu navrhnout, když to komise k tomu dá pozitivní posudek a parlament to schválí, tak potom komise vlastně ten pilotní projekt tak, jak je vlastně sepsán, tak potom ona musí implementovat. Tak. Tak zrušení letního času je skutečně trochu mimo téma. Já se musím přiznat, že nevím, jestli jsem na to vůbec narazil. Já vím, že se to řešilo v minulém funkčním období. Nevím, v jakém přesně je to stavu. Myslím si, že asi patrně tam má parlament pozici a bude se to asi dál projednávat, ale musím říct, že detaily o tom skutečně nevím, protože to nepřišlo prostě na pořad dne. Tak,
Když už jsme u toho, a je to téma letošního Altu, jaké řešení pro telekonference používáte v Evropském parlamentu, tak na to se napiju. To je něco, co pochopitelně nás trápilo hnedka na začátku pandemie, protože ve chvíli, kdy začalo být jasné, že se nedokážeme scházet fyzicky, tak jsme museli se nějak scházet jinak. A musím říct, že Evropský parlament na to vlastně vůbec nebyl připravený, protože něco takového nikdy v minulosti nebylo a ta instituce je velmi tradičně postavena na tom, že je vlastně jednání ve výborech fyzicky, na plénu fyzicky a tak dále. Trošku mě vyschlo v krku. Omlouvám. Tak, těch systémů pro videokonference je tam hned několik. Na několika různých úrovních. Když to vezmu z té úplně vrchní, tak parlament používá systém, který se jmenuje Interaccio, což je vlastně systém poskytnutý parlamentu as a service. Specifikum parlamentu je to, že potřebuje simultánní tlumočení do úředních jazyků Evropské unie, aby mohli lidi, kteří vzájemně si nerozumí, mezi sebou komunikovat. A to je asi největší kámen úrazu pro drtivou většinu jakéhokoliv řešení. Takže parlament nakonec se ustálil na vlastně tomhle řešení, který používá pro oficiální jednání na výborech, pro jednání předsednictva Evropského parlamentu a tak dále. Používají ho někdy třeba politické skupiny pro svoje jednání. No a pak existují takové, řekněme, jako menší systémy, které se používají pro menší použití. A to je, jednak je to WebEx, jednak je to interní řešení vyvinutý v Evropském parlamentu, která má nějaká určitá specifická omezení. No a pak je tam samozřejmě celá úplná plejáda různých řešení, kterou si poslanci používají sami podle toho prostě, jak je komu libo. Hodně se tam používá Zoom. My třeba používáme, naše delegace používá Jitsi, i naše politická skupina na některé pracovní skupiny používá Jitsi. A tím jsem asi vyčerpal ten seznam toho, co se vlastně používá. Tak, zrušit letní čas, dobře, beru na vědomí. Jenom ještě k tomu letnímu času, jo, protože já vidím, tady schází názory na letní čas a zimní čas. A zatím ta legislativa, tak jak je mi známo, tak vlastně by měla vypadat tak, že by se ten čas, ten přechod z letního na zimní obráceně zrušil, přičemž by zůstalo v kompetenci členských zemí zvolit si, který čas by to teda byl ten stálý. Protože ta legislativa vlastně je dneska postavená tak, vzhledem k tomu, že máme jednotný vnitřní trh, že povinně všechny členské země musí přejít, musí vlastně změnit čas. Je to logické, aby to v Evropě bylo všude stejně, takže když bychom to chtěli zrušit, tak se to musí zrušit v celé Unii. Tak, jak jsou na tom orgány Evropské unie s IPv6, tak to teda z hlavy nejsem schopen říct. Tak, americká vláda má Zoom zakázaný, no tak bych na to řekl, já bych to úplně nerozporoval. Tak vidím, že všichni naskočili na letní a zimní čas, což mě připomíná takový vtipný moment, kterým teda asi zakončím. Z minulého funkčního období, kdy jsem ještě nebyl europoslanec, ale už vlastně běžela kampaň a jsem takhle
poslouchal zprávy v rádiu, když se řešil copyright. A bylo to téma, kterým my Piráti jsme žili. Tak a my jsme věděli, že ten den se projednává copyright, tak v rozhlasu, a musím říct, že jsme měli trošičku jako problémy dostat to téma do mediálního prostoru, tak v rozhlasu se nebo v rádiu jsem vlastně byly zprávy, říkal, dnes se v Evropském parlamentu probírá velmi důležité téma. Říkal, tak to není možné, tak oni tam ten copyright teda dají, to je úplně super, a pak moderátorka pokračovala. A je to střídání letního a zimního času, tak to mě skutečně hodně pobavilo a tím bych asi tuhle přednášku zakončil. Tak jo, myslím, že je dobré zakončit, opravdu končit s humorem. Já moc děkuji za přednášku a jsem moc rád, že teda v tom Bruselu máme zastánce tady té svobody a soukromí, a teda za sebe jsem taky velmi rád, že máme zastánce i češtiny, protože ty anglické termíny tady zazněly opravdu na místě, kde kam patří, a neobjevovaly se takovým tím typem Čengliš, kterýho jsme bohužel teda svědky v hodně narůstající intenzitě ve všech diskuzích a tady obzvlášť tady v tom IT prostředí. Pak bych vás chtěl upozornit, samozřejmě nenechte si ujít příležitost ohodnotit přednášejícího, protože ohodnotit někoho z Evropského parlamentu ještě na tak vysokém místě, to teda nemáme každý den. Tak tady jsem hodil odkaz, že v programu ke každý přednášce, takže netýká se to jenom týhle stý, si můžete lajknout, která se vám líbila, do jaký míře. Pokud chcete neformálně poklábosit 3D prostředí, tak můžete zkusit i Hubs jako perličku, a viděl jsem tady Michala Stankyho, že upozorňoval na to, že nechá otevřený ty tracky 1, 2 ještě dál a dá se tam ještě povídat. Laďo, jestli ti do toho ještě můžu skočit. Já jsem tam hodil ještě poslední slide. Kdyby někdo chtěl zůstat v kontaktu, tak obligatorní Facebook, Twitter, můj blog, a co na tom slajdu není teda, ale mohlo by to být zajímavý pro tohle publikum, tak je, že jsem teda i na Mastodonu. Jsem na serveru mastodon.pirati.cz, takže neváhejte. Aha. Já teda jenom musím pozornit, ten slide nevidím. Já poslední, co vidím, tak jsou otázky. Nevím, jestli nám to někde zamrzlo. Nevím, kde je problém. Jo, tak ale, bude ale... u mě, Jarda ho vidí, takže problém je jako obvykle na mé straně. Tak jo, moc krát děkuju a tím teda se loučím jak s tebou, tak s posluchači, no a samozřejmě i s ročníkem Open Alt 2020 v covidovém provedení.